Ukaž mi pusinku. Dobrý, jo? Ňamí, ňamí? Ňamí, ňamí? No máš úplně špinavou papulu. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví. Všechny hořely. Jo, my jsme zapálili. Super. Krásný. Mne to. Wow. Super, zvládnu to. To je Slenderman tohle. Já vím. Tohle Piggy. Komu nechám? Piggyho. Nechci, kdo chce Piggyho? Já. Ono to má i názvy, jo, ty postavičky. Žádný, jo. Tak stáňu, ještě nějaký. Když paní jde, dostane. Všichni mi řeknou, jestli hoří hovno. Peťo. Moně. Jo? Jo?